Dobrý den, milé dámy, vážení pánové, já nebudu mluvit na ten úvod dlouho, abych dal prostor pro vaše dotazy. Nejprve si dovolím poděkovat panu hejtmanu Běhounkovi za pozvání do vašeho hezkého kraje. A musím říct, že jsem dneska byl ve třech nemocnicích kraje Vysočina, tuším z pěti, říkám to dobře, pane hejtmane, z pěti. A myslím si, že ve spoustě, řekněme, v těch nejšpičkovějších pražských fakultních nemocnic by mohli závidět, jak vypadají nemocnice v kraji Vysočina. Musím říct, že je vidět, že kraje, a to není jenom záležitost Vysočiny, byl jsem před týdnem v jižních Čechách, že kraje se opravdu starají o ty nemocnice, že jsou vyšperkované, že jsou zrekonstruované, že jsou moderní, že jsou krásné, takže já blahopřeji kraji, že se tak stará o zdravotnictví a blahopřeji pacientům, a já si bych vám dát ten hadr pryč, pacientům a zaměstnancům, že můžou v těchto nemocnicích pracovat. A dovolím si tedy stručně zhodnotit některé základní cíle, co se týče zdravotnictví, které se nám povedly, a říkám schválně povedly, protože bez podpory pana hejtmana, který je nejenom poslancem, členem zdravotního výboru, ale i šéfem správní rady VZP, by jsme spoustu věcí nedokázali. Když vemu jednu věc v tom loňském roce, tak čeho si nejvíc cením je, že si myslím, že se nám podařilo dostat z těch největších ekonomických problémů české zdravotnictví jako celek. Docházejí teď informace ze všech nemocnic, bez ohledu na zřizovatele, jestli jsou státní nebo krajské, a drtivá většina těch nemocnic končí v černých číslech, protože si myslím, že opravdu jak úhradová vyhláška pro loňský rok, tak si myslím, že i pro ten letošní rok velmi myslela na ty poskytovatele. Ale nejde jenom o nemocnice. Velmi dobře skončily i pojišťovny, je tady generální ředitel VZP. Já si velmi cením toho, co se povedlo VZP za minulý rok, že tato pojišťovna po pěti letech asi skončila také v černých číslech, a to za situace, kdy se ozývá od zdravotníků, že přestává být mentalitou takovým tím úřadem, která se je snažila nějakým způsobem spíše postihovat, ale stává se partnerem a velmi si toho cením. Ale odhledněme od toho, co bylo, myslím si, že je třeba se dívat do budoucna, byť samozřejmě i v letošním roce udržení ekonomické stability patří ke klíčovým cílům. Nebude to úplně jednoduché, protože úhradová vyhláška se snažila jednak zkompenzovat všem poskytovatelům výpadky z regulačních poplatků zrušených, tedy které měly, a jednak zajistit dostatek prostředků na platy. Myslím si, že obojí se povedlo, ale pro pojišťovny to nebude úplně lehké, ale já si myslím, že máme kvalitní manažery v pojišťovnách a že se s tím vypořádají, protože mít kladné výsledky, když to není moc náročné, to umí každý, ale v těchto situacích se poznají dobří manažeři. A z těch legislativních věcí asi nejdůležitější záležitost přelomová, která nebude úplně lehká, o které jsme dneska už i s panem hejtmanem diskutovali na některých setkáních, to je reforma systému postgraduálního vzdělávání doktorů, což je asi jeden z největších problémů v českém zdravotnictví, kdy ten systém teď je velmi nepřátelský vůči těm, kteří ho podstupují, je zbytečně dlouhý, je roztříštěný, ty lidi nutí být mnoho měsíců, někdy i let na vzdálených pracovištích, a to chceme změnit, ale zjišťujeme, že to asi nebude úplně jednoduché, protože už při prvních náznacích toho, co chceme dělat, ten zákon ještě nebyl ani předložen a už se v médiích ozývá, jak to bude všechno strašné a jak to zničíme.